Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalších simíků. Dneska to mám po delší době, jsem to zase chvilku nehrála. Ale říkala jsem si, že bychom si teďka dali vlastně celý díl jenom tak, jakože bychom hráli, někam se posunuli. To jsem tak četla, co se týče toho, co byste tam chtěli změnit nebo tak. Tak jste tam psali už s dětma, což jako zatím bych nechtěla ty děti. Takže s těma bych počkala. Takže děti bych trošku ještě odložila, co jsem tam pak četla, pár komentářů jsem odkomentovala, protože jsem vám radila, nebo kdo mi to napsal nějaký dotaz, tak jsem odpověděla. Jinak nic moc jste mi tam nenapsali, abych dělala, ale rozhodla jsem se, že tenhle ten díl uděláme klasika, normál, budeme hrát, někam se posuneme a díl po tomhletom, tak bych si chtěla pořídit novou kolekci. Víte o tom, že je vlastně nová kolekce, která vyšla na konci ledna a já bych si ji chtěla pořídit. A trošku bych zase do toho dala, že o něco jiného, vykoupat ji nechci, si chci s ní zahrát. Takže těším se na další díl. Samozřejmě tak trochu se mi na to koukla ségra a chtěla vidět, jak jako pokračuju v jejich životech a trošku mě sprcla za to, že jsem řekla, že jsou bordeláři, ale ano, je to pravda. Nebudu se hájit, že to není pravda. Takže dneska bych rozvíjela samozřejmě naše pejsky, dneska o víkendu, vlastně ne dneska, ale o víkendu jsem se strašně užila, trošku mě zavalili, že jsem už jako nevěděla, kam se mám hnout. Takže budeme hezky trénovat, co jsem tak viděla, tak vlastně Monča je tady nedostala tak práce, takže mi moc nepracuje. Samozřejmě v tom novém balíčku je nová práce, takže bych ji možná zkusila, ale zatím se budeme věnovat této práci a my potřebujeme debatování, výzkum a debatování. Dneska nejdeš do práce, takže půjdeš na kurz, který je až o 9 a my máme moc brzo, ok. Tak zatím dáme oznámkovací úkoly, to by si mohla zatím udělat, trošku je aspoň zabavíme a tak, že jo. Teďka si Milan stěžuje na to, že mu je horko, no já se nedivím, když má zimní bundu, jo, v tomhletom vedru. Takový jako trošku jelítko. Jinak já vlastně jsem si, jak jsme byli na tom výletu, tak teďka jsem viděla, že jsme si tady vlastně dali nějaký ty světlušky, ten hmyz a zároveň i ty houby a nějakou tu rostlinu. Takže to si určitě zasadím. A nejdřív se kouknem asi na ty světlušky, asi bych si sem pořídila nějakou... jak to říct, jako polici nebo tak, abych to měla hezky vystavený, protože bych si chtěla na to jako hezky pořádně podívat. Takže něco zkusíme najít. Takže vybrala jsem si teda ten hezký prosklený s dřevěným tím, ale samozřejmě já chci vidět, tady jsou světlušky. Ok, bliká to tam, jak kdybyste měli vánoční světýlka nebo tak. Pak tady máme mol. Nevím, jestli bych si to jako v realitě, jakože... vystavila. Jo, aha, ale on to je hezký jako motýl. Já jsem myslela, jako, že to bude jako mol. A ne, že to je mol luna. Jo, aha. To je hezký. To vypadá fakt mega hezky. Pak tady máme včely. Tak na ty se samozřejmě podíváme. Myslím si, že jasný, včely, krása. Sice bych asi takhle v malém terárku jako neschovávala, teda ne neschovávala, ale nedržela, to bych se celkem bála. Světluška. Světluška, duhová světluška, a tady máme světluška, to je klasická. Jak jako já ji chci dát sem, dobře, taky budu mít tady. Zajímavý, že jsem se to vešla, takže tady mám krásně žlutý a pak mám barevný. Celkem bych chtěla vědět, jestli jsou ještě nějaký jiný, pruhovaná srdíčková žába. Pruhovaná srdíčkovaná, máš tam ty srdíčka nebo jenom kecaj? Ne, jenom pruhovaná. Jinak viděla jsem tady tohleto, takže rovnou koukneme na nějakou tu žábu, třeba vylobíme ještě nějakou jako novou nebo tak, že víme, že tenhle ten Žemelda má rád to objevování, proskoumávání a tak, takže budeme hezky něco opět sbírat. Škoda, že se nedá tady sbírat třeba... Ne. Třeba tyhle ty motýly bych si chtěla, že jo, sebrat, bohužel to nejde. Tečkovaná hliněná žába, to vypadá jako jak. Běžná. Taky tam jako je, ven jsem ji nechtěla dávat. Je. Dobře, tečkovaná hliněná žába, ok. Hnědá se světlejma tečkama, ok, to tam teda necháme. Rostliny mi hezky zatím prospívají, když to tak řeknu. Samozřejmě můžete si všimnout, že už tady mám i popadaný jabka, zatím je jako nezbírám a mohla bych možná vyprat prádlo, to by asi jako nebylo špatný a hlavně vyměnit tuhle tu vodu. Možná se s Milanem to
půjdeme asi cestovat, jakože ne cestovat jako nikam na Rovču nebo tak, ale mohli bychom jít sem do tohohle toho parku, který je vlastně tady v této poušti, tady máme park, tak bychom tam třeba mohli něco najít, sice mohla bych si vzít oba dva pejsky, ale chci je brát, jako mohli by se jako proběhnout. Ok, tak je vezmu obě dvě. Myslím si stejně, že Armina si někde lehne a bude chrápat a Stormina to bude taková, jako že tam bude čochtit, jo, takhle si myslím já. Já budu zatím prozkoumávat, co tam najdeme novýho, buď ty rostliny, nebo případně nějakou žábu, ta by se mi taky hezky hodila. Nebo bychom mohli i chytat ryby, to má taky Milan hodně rád. Takže než ji takhle jako prozkoumáme tady v okolí, co máme a nemůžeme třeba... Tyhle ty jako nějaký, vidíte tady takový ty malý broučky, jo, to jsou včely, tak jo, dobře, ty už mám, včely už mám, tady vypadá, že nic není, tady máme nějakou, jasně, hříčku, tady nic není, motýl, třeba škoda, že nemůžeme prozkoumávat tady, je škoda, ale tady můžeme, potřebujeme kutilství na úroveň 10, no tak to asi jako nebudeme mít. Ale zatím si dáme kutat tady něco malýho. Samozřejmě bych mohla i chytat ty ryby. To by taky nebylo dost špatný. Jako teďka jsem to nějak prolezla. Teďka dám kutat i tady tyhle ty věci. A nic moc tady není. Co se týče nových rostlin, tak sem tam je nějaká rostlinka, kterou jakoby já nemám. Což je jako fajn, ale bohužel jak to není vyrostlý, tak to nemůžu sebrat. Takže mi to je vlastně teďka v tuhletu chvíli taky úplně k ničemu. A žádný... Houby jsem chtěla říct, žádný žáby tady nejsou, což je taky škoda, ale s tím jako asi nic neudělám, že jo, nevykouzlím je tady. Touhletou naší výpravou jsme asi nic moc nezískali, takže bych se asi vrátila domů a uvidíme, co budeme dělat doma, protože tady fakt můžu jenom sbírat, jako kutat tyhle ty mý šutry, nebo chytat ryby. Čekala bych, že tenhle ten parčík bude něco extra, nebo víc, když je to teda ta poušť, ale bohužel, co se dá dělat. Budu muset zaplatit účty, protože už mi to tam psalo, že už mám 24 hodin na to zaplatit, tak už se stalo. Monču jsem předtím poslala na zlepšení se dovednosti na tu debatování, výzkum a debat, teda dovednost výzkumu a debatování, bohužel se jí to jako nezvětšilo o tu jednu úroveň, což nevadí, budu se muset prostě více snažit. Takže budeme pracovat na svých dovednostech na počítači. A Milan by vlastně mohl udělat robotiku. Já vlastně úplně zapomněla, že já vlastně dělám vlastně tuhletu toho inženýra. A úplně jsem zapomněla, jak jsem si minule stěžovala ohledně toho, že furt mi to píči, že jsem vyplácela moc elektřiny nebo moc vody, tak jsem úplně na to zapomněla, že vlastně dělám tuhle práci. Takže jdu vyplácat nějakou elektřinu, která se určitě za chvíli opět objeví, že jsem ji prostě vyplácala, ale bohužel to potřebuju na svůj denní úkol. Takže asi tak, musím prostě pracovat. Jo, celkem mě teďka by mě zajímalo, proč tady furt mám tuhle tu vodu, teda tady vidím, že mám vodu, jo, tady mám, musím opravit lednici, tak tu už opravuju, ale proč se mi tady furt dělá vlastně tahle ta voda, to nevím, ale budu to muset... věci. Budu muset na to nějak přijít. Takže budeme pozorovat, proč ta voda tam je. Trošku teďka přemýšlím nad tím, že vlastně až bychom v tom dalším dílu měli vlastně ten novej dodatek, tak jestli vím, že tam je nějaká lokalita nová, ale práce a nevím, jestli tam je jako celý město, nejsem si jistá. Na to se musím jako musím se nechat překvapit takhle. Ale právě přemýšlím, jestli bych se neměla pak když tak přestěhovat. Takže když tak mi napište do komentářů, jestli se mám přestěhovat nebo ne. Ale já to asi pravděpodobně udělám, takže i tak to tam můžete napsat, ale asi to pravděpodobně fakt udělám, protože pokud tam je to nový město, tak to samozřejmě chci být v tom jak to říct, prostě chci být v obraze, co se tam děje. Co jsem se teďka trošku naučila, tak chodit vlastně do práce i mimo pracovní dobu. Musím říct, že je celkem fajn, že se jakoby zabije ten čas a kam mi to jako neseš? Jo, jdeš mi vyprat, no, šikulka. Že se tím celkem zabije čas, což je právě fajn.
nebo mně se to aspoň jako líbí, že sice buď jo, můžu mít, ho mít jakoby doma a pracovat s ním na nějaký dovednosti nebo tak, anebo ho můžu poslat do práce, ať hezky zdokonaluje svoji pracovní pozici. Je škoda, že se tady nemůže dávat taky to, takový to zaměření, jako máme teďka u té Monči, jako tvrdě pracovat a takhle, že to tam taky není, to mi celkem jako trošku chybí. Trošku jsem opět chudnu, jako chudnu s těma penězma. Měla jsem tam na začátku, já nevím kolik, 7 000 nebo 4 000 a už tak trochu jako mám zase opět 2 000. Teďka Monča přišla z práce, což je jako fajn, ale mám celkem jako vysoký nájem, když to tak řeknu, nebo za odvody té elektřiny a tak. Takže to se mi vždycky navýší přes 100 000. Takže budu muset buď povýšit, anebo prostě začít i dělat něco jiného, to co mi bude taky vydělávat. Tohle typuji, že bude asi kratší díl, nechci nic říkat, ale přijde mi, že Monča nám nějak jako stloustla a má takovou fakt divnou postavu, budu ji muset upravit, protože takovýhle kozy nemá, že jo. Ten zadek tam skoro žádný není, nebo nevím, co jako dělá, zas tak tolik nejí, nebo vlastně ona skoro nic nedělá. Ale co bych si možná asi chtěla, taky si začít víc užívat jakoby ty svý pejsky, protože co si budu moci, jim jakoby nevěnuji, takže bych to chtěla trošku víc napravit, bych to měla si tak říct. Vlastně, když se to tak vezme, tak můj celodenní den tady v Simíkách tak je, že jdu ráno do práce, vrátím se zpátky a pak vlastně pracuji jenom na dovednostech. Takže vlastně v podstatě skoro nic nedělám, že to je spíš takový to, že to nechám celou dobu urychlený a jenom klikám a vlastně nic jiného. Takový to, že to je spíš taková ta hra, že nemám co mluvit a radši hraju. To jsem hodněkrát vlastně říkala, že většinou tak to dělám, jakoby když já hraju. Ale právě bych to chtěla oživit, tak proto chci pořídit vlastně ty nový simíky, nebo novou kolekci simíků. A myslím si, že by se to tím mohlo i zlepšit, že to bude vlastně něco novýho a tak. A samozřejmě bych sem chtěla ještě zapojit i něco jako jinýho z těch kolekcí, co už máme. Takže tak, a uvidíme, kam se posunem. Samozřejmě asi bude nejlepší se fakt jako přestěhovat nebo tak. A řekla bych, že asi to bude i kratší díl tohleto. Hodně krátký díl, protože co si budem, já fakt nevím, co tady mám prostě okecávat. Třeba těch 15 minut. A tak, že vlastně fakt není co dělat. Okej, po případě tady s Milanem můžu jako hledat žáby, kutat, ale to taky nejde do nekonečné, když to tak řeknem. Takže tak. Chryzanténa, tu myslím, že nemám, tak tu si seberu. Takže tak, kutat, to bychom taky mohli, i když ne, mohli bychom to vlastně dát na průzkum Stormíně, vidíte? To je taky něco novýho, to taky bychom, jo. Jenže bude zase špinavá jako prase, jako obvykle. To nebyl moc dobrý nápad. To Maki trošku nedokoumala, když jsem to jako nedokoumala. To byl špatný nápad. Zatím sklidím tady cibuli, keršalvě, klidně. Něco novýho bych tady chtěla právě objevit. To třeba by mohly být i nový kytky nebo tak. To by mohlo být taky zajímavý. Ale hodně co tady kutat pro ty zvířata, vidíte, to jsem taky snad myslím, že v žádných simíkách nedělala, což je pro mě taky svým způsobem novinka, jako takhle ohledně toho hraní. Jo, ale je teda špinavá k prase. Otevřít, co to tam máme. Jo, a to já můžu jako, jo, teďka abych tyho všechno jakoby prošla, kde jsem jí nechala hrabat a dala proto, jakože vzít si tu nějakou, co tam bylo, krabičku, ok, tak už to tady není. Projdem teda ještě tuhletu celou mapu, jestli se tady nedá něco ukoutat nebo sebrat. Vypadá to, že už asi ne, že jakože jsem všechno asi sebrala. Nebo aspoň to tak na mě působí. Ok, nějaký kutání nebo tak, tady můžu zase kutat. O, tady tohle už mám. Cibule, ne, to je mrkev. Mrkev myslím, že taky nemám, tak tu si taky seberu. A další žáb. Jak jakože tady není ani stopa po obživelníku. Nevadí. Tak to, ok, tak jsme asi prošli celou mapu a sebrala jsem si snad všechno, co tady mohlo být. Takže tak. Já si teda ještě v příštím dílu, teda
Fakt se na to těším, takže tak. Jdu vykoupat Storminu a já si myslím, že tady bych to mohla hezky ukončit, bude to kratší díl, vy jste celkem na to zvyklí, co si budeme. A my se teda uvidíme do dalšího dílu, uvidíme, co nás tam čeká, necháme se hezky překvapit, hrát to teda nebudu bez vás, jako vůbec do toho koukat nebo tak. Takže tak no. A uvidíme, kdy vy teda vyjde další díl, takže se mějte krásně a čus.